Smíšený pěvecký sbor KOS při Vyšší odborné škole pedagogické a Střední pedagogické škole v Litomyšli slaví v roce 2011 10. výročí a k této příležitosti připravil 20. října slavnostní koncert. Důkazem velké obliby sboru nejen mezi Litomyšlany je k prasknutí zaplněný Smetanův dům. Koncert nebyl jediným dárečkem, který si KOS ke svému desetiletému výročí nadělil. Součástí večera byl křest nového kompaktního disku, vydaného k této příležitosti, mapujícího repertoár zhruba posledních 3 let. Chtěl bych popřát tomuto CDčku samozřejmě krok do života, aby byl hodně velký, dlouhý a aby se líbilo a aby taky si nějaké koupil. Samozřejmě i na město si koupíme. A budeme obohacovat naše přátelé. Takže ať žije, nechci ho polívat, takže ať žije naše CDčko a můžu trošku, tak jenom tak maličko. Přeju tomuto CDčku GUFO, ale i dalším, vaším CD a vaším cestám, abyste prostě našli cestu ke uším a srdcím lidí, nejenom v Litomyšli, nejenom v České republice, ale i v zahraničí. Přeji vám všecko nejlepší. Ta nová deska je vlastně dvojalbum, na jednom CD bude komorní sbor KOS, a na tom druhém velký sbor KOS, celé jsme pojmenovali GUFO. Je to vlastně podle názvu skladby profesora Jana Vyčara, známého hudebního skladatele, který hodně píše pro sbory. Je to podle skladby Weir, čili italský GUFO. My jsme ji natočili vlastně ve světové premiéře spolu s dalšími 3 skladbami. Takže v podstatě jsme to rozdělili na několik bloků, jako vždycky zpíváme. Renesanční hudba, hudba lidová, 20. století a vypalovačky. A právě v tom 20. století je gro toho našeho CD, to jsou ty skladby pana Vyčara, Jiřího Temla a Luboše Hány, které jsou natočené na světové premiéře. Všude bude k dostání to CDčko, které právě vychází. Tak určitě u nás na pedagogické škole a potom bychom ho rádi distribuovali v informačním centru, jak na zámku, tak na náměstí. KOS si za dobu svého působení vydobil silnou pozici mezi obdobnými pěveckými sbory v Česku, ale prosadil se i v Evropě. Jeho členové jsou výhradně z řad studentů pedagogické školy a ti nejlepší vystupují také jako solisté. Right.
vždycky, každý rok, na konci června mě odejdou ti nejlepší zpěváci, ty nejvyspívanější, ty, které si tam vypěstují, jak se říká, a každý rok se ten sbor obměňuje. Takže je to samozřejmě náročné z toho důvodu, že když obměňujeme repertoár, nebo se ho chceme naopak udržet, tak to je to těžké. Proto ho i obměňujeme. Chci říct to, že nejtěžší asi udržet stále tu úroveň. Nám se to daří, protože hodně makáme. Program večera představoval pěvecký sbor v celé jeho kráse a plnosti. Prostor dostali také ukázky z některých velkých projektů, například zazněly části rokového oratoria. Zajímavý náhled na desetiletou historii sboru přinesla módní přehlídka kosých kostýmů, tak jak se postupně měnili během let. Slavíme 10. výročí, ale samozřejmě neopomíjíme ani to, co bylo před námi, protože sbor na pedagogické škole působí už od 50. let. Byl to sbor dívčí a vždycky patřil mezi nejlepší v regionu. Ale my slavíme 10. výročí proto, že když jsem přišel, tak jsem nahnal i kluky a těch je vždycky málo na pedagogické škole. A přišli, začali jsme zpívat a ono se to postupně klubalo, až jsme se dostali na mezinárodní festival, začali jsme natáčet CDčka a jsme za to strašně rádi, že jsme to udrželi takhle dlouho, protože ty kluky u práce není tak radno udržet, není to tak jednoduché. Připomeňte ty největší radosti z poslední doby, které vás potkali na mezinárodním fóru nebo i u nás. Tak tady v Litomyšli, to je určitě vystoupení na Smetanově Litomyšli, kde jsme spolu s Komorní filharmonií Pardubice přednesli misu Brevis. To byla pro nás asi taková největší výzva i pro mě, protože jsem řídil orchestr. No a potom na tom mezinárodním poli to bylo vystoupení v Bratislavě, to byl náš první mezinárodní festival, kde jsme vlastně vyhráli v kategorii mládežnických sborů. Získali jsme absolutní vítězství v té kategorii. No a loni v dubnu jsme byli na mezinárodním festivalu v Montré, to už Litomyšlané vědí, to byl velmi prestižní festival, velmi náročný a odtud jsme si odvezli stříbrné pásmo. Na závěr reportáže jsme zařadili malou ochutnávku z nejnovějšího projektu sboru KOS. S jazzovém mše Celebration Jazz Mass uslyšíte skladbu Kyrie.